tě prdama. Kamera byl taky jeden z rozmarů, hele. Aha, to jsme neříkal. Ač je. Oni nějak nemají přesně stanovený po česku. Ano, prostředek! Prostředek! Prostě jsou všichni, je to, takže tam není to nic neobjeví. Jenom se tam dávají. Tak, máme přesko. A teď zase rytmus, jo? Tak, uvolněný zvál, tam se nejde nic jiný. Dobře, ale tak. A teď do kontrol. To je ono. Rytmus musí dělat věcou, pozor na to vede. Musíte vědět, co má dělat. Vždycky je kámo, co si vědět, že se dá si odrát. Dobrá kontrola i figura toho koně, dívat se ke kavaletě. Jdu do kroku, pochválí, vrátí se tam zpátky a jdeme znovu. Ještě jednou to sám. Když si bude vyskyt.
Pauza, povolí dotěže, teď to děláme děkoněný spát, rovný směr. Udržet rovnováhu, udržet tak, aby pravidelně cvál. Nikde se neopozdí. Když to pak přijde koně na tuhle práci, tak vždycky ten jeden, je ta pauza dlouhá, ale nikdo to neumře. Uvolněně, nepříliš nás, udržovat je. Pokračuje do kola, ještě jednoho. Ruce nechám trošku blíznější na tom skoku, neházet jen až tolik do míře. Nezahazovat tolik dělky. To je ono. Jdeme do kroku. Prvnejme k tomu kloku, se takhle nakloní a nechá to tak letě. Vyvážit toho koně do zatáčku, dělá zatáčku na rohu, aby zavčas věděl, kde je na rohu. A v klidu zvál. Toto je správný zvál, jenom ho udržet. Pokud je červenou plát, zatočí na rohu. Pokud teď je zvál. To je ono. Hned tady obce červený, klid. Narovnat. A klid pozvál. A bazén do protisměru. Narovnat. Uklidí se tam, uklidí se sem. Podělí se tam, už se nejvá ke slovu, to je kudá. Narovnat. Do klusu, do kroku, klidně pochválit. Jo? Ten poslední skok, ten byl takový nevyvedený. Teď je všechno porovnaný, dívám se ke skoku, zatáčkám, narovnat, klidně zvlád. Hotovo, skončíme. No, máme hodně poznat to, dávat to na to vedení.